V kanálu to málo zapáchalo, při kominické práci se zase tolik neušpinila a tak se moderátorka pořadu Paparazzi Lucka Šprinclová vydala čistit mobilní toalety. Pojďme se na to podívat. Skočím se ještě na ten záchod, jo? OK. Tak jsem už si asi někdo došel. A po tomhle se má ženská vdát, když vidí, co chlapi dokážou? To jsem se ale mylně domnívala, že je to pánský záchod. Tenhle totiž patřil princeznám. Co vidíme na akcích, tak to, co tam nechávají dámy po sobě, řekl bych, že to je horší. Ty, holky, špinavý. Petr Maximovič je už 3 roky řidičem u mobilních toalet. Nejenže je převáží, myje, ale také udržuje v chodu a spravuje drobná poničení. Můžou být prasklý panty, na tom to se dá opravit. Když je něco prasklého uvnitř, tak se záchod nakládá, vymění se za jiný. Před tou zvrhlostí v kabince, která čeká na úklid, si tedy zkusím ještě nasadit kabinu na auto. Jak to vypadá? Takhle noze z nádoru ze spoda. Tak, ano. Nakloníme na sebe. A zavezeme k vozu. Petr už na to má svůj grif a tak asi 80kilová kabina je nahoře jako nic. Teď je zajistit, aby mu pak při jízdě nespadla. Ta fyzicky náročnější část je za mnou. A tak zpět k té hrůze. Raději bych ale odnosila klidně dalších 5 kabin. Čím má člověk začít, když se takhle dovnitř podívá? Asi bych to nejdřív vyklidil. Dobře, jde se uklízet. Uchopím nástroj a sbírám, tahám i trhám zaseklé odpadky, které lidé sobecky vyhazují do toalet. A šup s nimi do pytle. Petr tohle zvládá i 12 hodin denně. Ježíš, Bobek. Tady si můžeme hrát takovou hru Hádej, co najdeš. Tak to jsou kalhotky nebo podprda nebo šlupka od banánu. V životě se mi nestalo, že bych teda jedla banán na záchodě. Já věřím, že je dobrý. Jo? Tak když šéf říká, že dobrý, tak dobrý. Tak. Teď pomocí roury, napojené na vůz, vysajeme zbytek obsahu z toalety. Jo, takhle. Petr už v toaletě našel peníze, prstýnek nebo mobilní telefon. Ale na tu nejbizarnější historku rozhodně nezapomene. Měli jsme i šmíráka na akci. Jakože takhle koukal z druhé strany někudy? Provrtával nám záchody a koukal z druhé strany. No fuj. Takže teď babku do ruky a umýt toaletu zvenku i zevnitř. Petr mi to nejdřív ukáže, abych se celá nezastříkala a taky, abych to nedělala hodinu. Pěkně od zhora až dolů a pořádně vyčistit i zaschlé kousky, kdo ví čeho. A teď na další část. Pořádně kartáčkem vymyju i místečka, kam se babka nedostala. Jak to bude s tím načurání? To taky mám vymejt? Taky takhle, do toho? Přesně takhle, taky přesně umýt, ano. Jež to bude vonět. To bude. To bude exkluzivní záchod. A opět babku do ruky. A tentokrát už celý záchod dovést k dokonalosti. Nad mokrým záchodem by určitě každý ohrnoval nos a tak utřu kapky čistým hadrem. Bohužel hajzlík pořád moc nevoní. No, to nedám. Takže nalít chemikálie do mísy a připravit toaletní papír, který snad zákazníci použijí k utření. A konečně voňavka. Tu rozstříkám na určená místa a hotovo. Teď jdu dovnitř. No co, no, jsem se přišla najíst, je tady krásně čisto.